Takže zdar, já tě vítám u novýho farlogu. Dneska opět lisujem pšenici, konečně pořádnou slámu, kde jsou každou chvilku nový koule. Musíme teda opatrnit, máme tady sedím KCA Puma 185CVX. Za sebou mám lis s variabilní komorou Fendt Rotana 162. Dneska jsem s ním lisoval ječmeny, ale to teda musím říct, že to není dobrá zkušenost teda s ječmenama. Je pravda, že ječmen, jakože ta sláma je hrozně křehká a krátká. Ale co se týče lisování ječmen, tak jste měl dobrou zkušenost, protože je to furt to tam zachce a bylo síťovinu. A když se to vyfoukalo, tak to chvíli šlo, ale pak zase pochvalce nic. Tak jsem přejel tady na pšenicu. To je trošku má taková větší sláma, delší. Tak tady to jde krásně. Fakt balí za balíkem. A jedeme jak hutě. Mám to propojení přes ISOBUS samozřejmě. Takže žádný externí monitor ani terminál. Ovládací. Všechno si ovládám přes terminál traktoru. Můžeme nechat zvedlý, nechat dole. Tak, dneska jsme dodělali ječmene, takže nám už chybí jenom pšenice, maky jsme dosekli, takže už nám chybí jenom pšenice. A těch máme cca 100 hektarů. A co bude, tak se samozřejmě lisuje, takže budeme kousíček jenom, nechybí kousek. Je dobře, že vám to přesně ukazuje, jak kolik to modrý. A to řeknu, ať se to zaváží, tak mi to ukazuje, jakým procesu, jakým stádu je vázání. A můžu vyklopit. Všechno to ukazuje hezky v animacích. Všechno hezké, super. Mám tady puštěný samozřejmě vývodák. Točím to na nějakých 540, zlehka 540, mám to je nastavený na jedno to, že stisknu a automaticky se mi nastaví otáčky. Tady vidíte, jak už mi nabíhá animace zaplnění komory. To modrý, co vidíte, 150, to je průměr balíku, který já chci, a to černý, jaká aktuální velikost balíku je, takže vy si dokážete i takhle dát přesnou velikost balíku. Jo, ve 120 to zahlásí 80%. Tak jak ty 150 pomalu dojedu, aby se jim to vešlo do vozu, jakož to je měřené akorát na balíky o průměru 150 cm. Tak se vyklopíme. Ono u toho ječmena taky bylo málo hmoty, takže tam jsem jezdil těch 15, 17, jo. Tam jako bavíme se o jarním ječmenu, nebavíme se o ječmenu o zimém. Tam samozřejmě i tý slámy bylo daleko víc. Ale bavíme se o jarním ječmenu. Tady mám cca víc než kilometrový pruh, kilometrovou dráhu. Takže to je taká štrka, že každou chvilku zastavuje. Jak vidíte, samozřejmě v pozadí. Paula tady ještě seče samozřejmě přede mnou, já to hned lisu, jelikož hlásí tady deště a tamhle už nějaká frontička jde. Ale je to dešť, jo. Neplést si to s jinou frontou, jo. No, já ani nevidím, jo. Ta sláma je tak suchá, na což jsme samozřejmě rádi. To jsme samozřejmě rádi. Takže teď se snažím pobalikovat toho co nejvíc, na tom ječmenu mi to fakt nešlo. Bohužel, jako už bychom měl dávno
slisovaný, ale bohužel mi tam tenhle list blbnul. Asi ta slama na tom zkrátka, nevím, jestli jsem blbě něco nastavil, ale řešili jsme to a vyfoukali jsme to celý, ráno jsme to vyfoukali, šlo to, půlby taky šlo a pak už to třeba obbalík začalo tu síťovinu prostě namotávat a člověk to musel full list ven, řezat to na, na nové síťovinu a to jako člověka už jako fakt nebavilo. Samozřejmě můžete se navolit, jestli chcete automatický ovíjení, nebo si to budete pouštět sami. A to má tady automaticky, to vidíte tady. Teď se vidíte animaci, jestli se otvírá komora. Teď se zavírá, vidíte tady. Dovírá. Dovřeno a může být dotlakováno. Tak. Jinak samozřejmě to video už vidíte, až bude hodně pozdní, jakož já nestíhám vydávat videa, ale doufám, že vám to nevadí. A samozřejmě ofuk, to je povinná výbava kor tady u toho, protože to každou chvíli všechny leze ven. A to bylo strašné. Jo, jezdil jsem v tom teď těch 9, 9,5, ale teď jezdím pomalejc. Já mám tady ramena dole a občas mi přijde, že mi udělají takovou kupu a začne mi to hrnout před tím sběračem a zbytečně to váže. Jdu pomalejc, ofous pomalej. Uj, jestli jsou to co nejvíc, co půjde, radši jsem přijel, jak jsem říkal, radši jsem přijel na, ten, na tu pšenici, ať tady aspoň něco uděláme. Protože tady se to aspoň nabouchá víc těch balíků a jak vidíte, je to úplně v pohodě. To nic ne to. A veškerý tady nastavení máte tady. Dneska jsme začínali nějakých 320 balík nebo 280. Nějak tak. A už máme 520, ale většinu samozřejmě jsem udělal tady. A na tom ječmenu jsem jich udělal málo. Tam jakože tam fakt ty slámy bylo málo, tam se jezdilo rychle. Takže tady jsou hutný balíky. Samozřejmě to vidíte i, že furt dávám balíky ven. Jo, takže. Měl jsem Fenda v servisu, měla byla malá závada, ale už je opravena a teď na 100% traktor jedu. Takže hned do toho zapřenám návěs a zítra budu odvážet už zase já. A kolega vlastně bude lisovat. Pokud to je s bokrem, samozřejmě. Nevím, jestli jsem v tom minulém videu řekl, ale vy vidíte aktuální stav naplnění, tak vám to ukazuje i to, jestli máte ten balíční šaty nebo ne. Případně najedete na jednu stranu takhle a dohodou nápis, jo. A vy jste to nevnější šaty, takže to tady jak ukazuje, je skvělá věc. Jo, tady nějaká, tady musíme oštípat. Tady musíme pomalu, to tady Paula asi stál. Už tady musíme pomalu. Stejně je co ono ještě. Každý kus slámy se počítá letos. Jakož slámy je málo. Ta sláma je potřeba. Tak máme dlouhý pruh až nahoru. Tak 46, 47, 9. Automaticky to začne vázat, už to váže. Pak stříhne nůž. A můžeme vyklápět. Třeba vy s tím ječmenem řekněte, jaké na to máte zkušenost vy s nějakými jinými listama. Třeba u toho klase vara toho starého to bylo jedno, co jste listovali, prostě to šlo. Ale tady to prostě dělá brikule. Nevím proč.
ale dělám to i prikule. Plní se to rychle, plní se to rychle. Jinak ten list není náš, je půjčený od firmy Agromech, nebo respektive lépe řečeno od prodejce Agromex. Ty musím říct děkuji za půjčení tohoto listu. V tomhle to jde perfektně, jo? V tomhle tom, pro ty pšenici to je fakt jde krásně. I předtím v tom ječmenu, a to bylo o zimy, teda, to je pravda, tam jelo dobře. Ale v tom ječmenu prostě to trošku to tam pokulhává, no. Samozřejmě člověk je špinavý, jak teď furt lezl, že? Jde si na provizorní kanistřík na vodu. Tak jsem si přidržel kubí cukem. A tam vůbec skoro nic nevidím. Ale jako zase hustý, kolik té hmoty dokáže ten sběrač podřít, jako jo. V té pšenici bych se tady asi s tím variantem tady bych se tady plazil. A s tímhle jako tady se fakt jde dobře. Další plus je tady ten Isobas, kompaktibilita s Isobasem. Jo, tady máte kolikrát mám ovíjený, mám balíky ovíme. 2,8 otáčky. Samozřejmě dá se ho jednoduše změnit. To se samozřejmě dá změnit jednoduše, když kliknu. Rozměr balíku můžete si dát. To jsou vrstvy, samozřejmě hustí balíku, jak to má moc stlačit dohromady. Jak si chcete měkký jádro, jaký to je druh plodiny samozřejmě a tak dále a tak dále. Dá se jí toho mnoho nastavovat. Tady si můžu přepínat, abych tady měl x hydraulických okruhů. Tak sběrač, tady máte dno pod, nevím si říct kasačem, ale jakoby kasačem, když to máte třeba zarvaný, tak si to dno pustíte dolů. Takže perfektní věc a další je nože. Když třeba chcete si nařezat slámu, nebo senoč či senáš, tak se dáte samozřejmě nože. Filtry vzduchový budou mít radost. A kabinový. Samozřejmě na tohle je nejlepší plynová převodovka, jo? Na tohle to. To je jako bez debat, na tohle je nejlepší plynová převodovka. A tu, jestli nastavíte otáčky a jen tak pustíte páku a jedete. Monster, ale ne sponsor požadu. To by mohlo být ggpustr.com/bender. To by mohlo být. Ale samozřejmě, pokud chcete podpořit mě, tak na farfan.cz najdete oblečení s mým logem, anebo plecháček s mým logem. Takže za takovou podporu budu velice rád. Samozřejmě, že se koukáte na tohle video, to už je pecka. Za to vám moc děkuji. Děkuji, vážím si toho moc krát. Pozdravuji ještě lidi, kteří u Farlogu zůstali. Ahoj Lukas Agro, zdravíme. A další lidi samozřejmě. Už vás tolik není. Hodně lidí už to opustilo od toho. I Tome, ty se taky na to vysral. No, kurník, šopa. Já mám jenom, vole, nemám John Deere, abych tě nahradil, kurník. No, takže hýbaj, vole, točit. A teď maximálně točit i s kolotočem. Jinak samozřejmě jsem premiéru s bramborovým kombajnem, to teda jako... Budu se modlit, abych nechytil skálu. Samozřejmě první noc po zkoušení toho stroje jsem měl noční můry.
Tak jako s tím budu tenhle a příští rok jezdit ještě. Tak to bude něco. To se máme na co těšit. Respektive mám se na co těšit. Samozřejmě až si toho trošku okoukám víc, tak vám to natočím. To v tom nevidím problém. Natočíme, není problém. Je kuliček, bych si pak s vámi mohl být kuliček tady už. A já jsem to fotil, tak se pak podívám. Jak se více nic moc nemění. Díky všem za podporu. Já si nějak ty komentáře čtu. Pokouším se odpovídat, sice to ne třeba hned druhý den, ale co nejdřív můžu, tak odpovídám. Co to jde? Já tu síťovinu ještě sdělám dneska, na to jsem si myslel, že ji nezdělám. Tak tu síťovinu se ještě sdělám, porník. Tak pokud tady má nějaké obsluhy městských strojů, tak mi napište, jak to máte vy, jestli máte výhradně přidělený jeden stroj a nejezdíte vůbec na něčím jiným, a nebo máte přidělený stroj, ale nevíc toho, když je potřeba, tak jezdíte ještě s něčím jiným. To je zajímavé, jak to třeba je i v jiných podnikách, protože u nás třeba já mám přidělený stroj, ale jak vidíte, jak třeba jezdit i s tímhle, jezdím odvážel se třeba od kombajnu s tímhle, nebo s majitňákem se nakládá balíky. Takže to mi dejte vy do komentářů, jak to máte vy. Jak to máte u vás, protože mi to docela zajímá. Tak, balík stojí, to je dobrý. Balík stojí, čeká se, jestli nepojede na projížďku. Tak, tamhle stojí odvoz. New Holland 110 samozřejmě ještě žije. Nezmizela, je tady furt. Pro vás tady přibylo to CXO. Pak tam máme ještě nějaký další věc, to letadlo, které se natáče pro vás přibylo. Který mám já přidělené. A tak dále, tak dále. Samozřejmě nějaké vychytávky na traktor plánuju, ale opatrně, pomalinko, jestli v klidu. Teď si tam řeším ještě jednu ledničku, tato je taková i malá, nebo ne malá, ale úzká, vysoká. A nemají na co uchytit, ale vezmu sám tu druhou, co mám doma. Jinak zdravím ještě pana Jilka, pane Jilek, nevím, jestli na to koukáte, ale vy určitě po práci, tam sedíte u vás na gauči a koukáte na tu vaši osvícenou televizi. Takže vás taky zdravím. Vás taky zdravím. My spolu máme ještě resty, nemáme natočený vlog, nic. Takže jako to jako musíme jako napravit, protože s váma já prostě vlog chci. A pane Horák, já vás zdravím taky. Turu. Ale něco bliká, ale dole, co to je? To pak to tam je, ale tady Paula bliká, hry. A ještě něco bliká nám vzadu. Ale nevím, co to bliká. To nevadí, není potřeba vědět. Se nás to netýká, tak se do toho nepleť, milady. Poli. Tak je dobrý, že se můžu na tom joysticku, že nemusím snem, ale občas člověk má nutkání snem na to šáhnout. Ale tady máš ještě flag, vole. Vysíláčky se budou montovat, ty tady nejsou nikde, kromě mini traktorů, tak nikde nejsou, ale montovat se budou. Ale asi až nejspíš požník, protože tady to není čas. Třeba zased sklidit, třeba hlavně sklidit, pohnojit. Jo, víte, jak to má nabok, tak se najedu. Když má našich moc, ten balík šišatej, tak se najedu víc na řádku trošku. Srovnám si to hezky. Jedu těch pomalej, co? Já teď jakože radši opatrně, než aby se něco zničilo.
Já říkám, no, chladiče a filtry by mu mi rádi. Jsem to dneska foukal a teď to můžu foukat znova. A ta nafička s tou naftou mi taky znepokojuje. Ale jo, na tohle je to dobrý. Jen už na tom traktoru jsou jako vymlácený, že jo, tak ta náprava nechodí úplně jak by měla. Ta kabina už asi, já nevím co tam jsou nějaký pružiny, tlumiče. Už to je všechno vygloidený. Jo, přece jenom máte traktor 8650 motohodin. A to už někde bude prostě znát, jo, takže to už někde prostě musí být znát a taková, takže tak. Tak, dobrý, vzpomenem si. Ty animace hezky ukazují, jo, v jaký fázi to je, teď že už to můžeš dát dolů a jedeš. To se mi líbí. Chtěl bych vyzkoušet i jiné značky, jak to mají udělané oni. To mě zajímalo, jak to je udělaný jiný značky. Ale už je napíš do komentářů, kdo jezdí s lisem. Případně s jakým a jak jste spokojený. Protože by mě to zajímalo, jak jste spokojený s vašimi listama. Případně jaký preferujete. Co do jeden to nemá, to bychom mohli do jedna. Takže to bude akorát. Tak. Uděláme to kolem toho remisku. Tak to máme hotové. Stavíme si hezky. Samozřejmě ještě určitě zajímají takový spíš průzkum. Koho sledujete vy jakože tvůrce? To je no jestli vlogery nebo jakože něco, jakože nějaký cinematic videa. Obecně jestli koukáte na československou tvorbu nebo jestli spíš zahraniční. Třeba jako je Laura Farms a teď mi vypadli z Polska tvůrci samozřejmě, ale Slomek samozřejmě a další. Takže určitě jde do komentářů, co sledujete vy. Nejvíc okolo dokola. Do kolečka dokola. Tak jo, já myslím, že pro ten vlog by to bylo všechno. Já ti moc děkuji, že sledoval další díl. Tak jo, já myslím, že by to pro tenhle vlog bylo všechno. Já doufám, že se ti vlog líbil. Pokud třeba kde uče odbězdí, komentuj. Můžeš mě podpořit samozřejmě na PayPalu, na nakoupení merče na farfan.cz. Všem budu rád za dotazy. Když dáte pod video, za sdílení za nákup merče a za mnoho dalšího. A já se budu těšit u dalšího videa, zatím se mějte a zdar!